Dneska uvidíte, jak jsme natáčeli divadelní představení, druhý den, jak jsem fotil maturitní ples a třetí den, jak probíhalo focení fotek do časopisu, kde jsem byl jako model. Tak jdem na to. To je boží. Auto nechávám tady na Černáku a jedu do centra. Takže tohle je můj pokojíček na další tři dny. Tady si rozložím gauč, doufám, a uvidíme, bude to dobrý. Pak jsme se s Pavlem vydali do Biofilm, spučit zbytek techniky a jeli rovnou do divadla. Nejdříve jsme natáčeli představení bez diváků, abychom měli záběry větších detailů na prostřihy. Takže máme za sebou zkoušku, jedeme to na tři kamery, A74, FX3, přetahujeme data a jde to krásně. No a pak už přišli diváci a my jsme to znovu natáčeli ze stativu. Takže my už jsme se z natáčení vrátili zpátky na byt. Moje úplně první jídlo, který jsem kdy objednal v Praze přes internet, dovezli ho mega rychle, takže si dáme večerní kebab. Tady třídíme techniku ještě, přetahujeme záběry, ale teďka hlavní jídlo. Takže já se právě nacházím v nahrávacím studiu Row Street, to je vlastně i kde dneska spím, tady celý ten prostor. Teďka vlastně kopírujeme záběry. Jak jsme jeli na tři kamery ve 4K na vysoký bitrate, tak se zabralo fakt hodně místa. Nemůžu tomu uvěřit, ale všechny karty jsou skopírované, je jedna ráno. Ještě hodím rychlou sprchu a jdu se vyspat. Vůbec jsem nemohl usnout, jak to tělo bylo asi přetažené, tak jsem spal prostě 4 hodiny a jsem úplně mimo. Za půl hodiny je tady zase Pavel, jdeme do té půjčovny vrátit věci, takže já se jdu dát dokupy a začíná dnešní den. Takže, já už jsem zpátky na bytě, techniku jsme vrátili, skočil jsem si taky pro rychlou snídani, pojedu teďka asi na Černý most, abych z toho parkovacího domu si hodil auto na parkoviště, který je zdarma. Tamhle parkuju, tady jsem chtěl zaparkovat, ale není tady žádný místo, takže smůla, jdu na Černák něco nakoupit, najíst se a jdu zpátky. Takže já jsem zpátky na bytě, udělal jsem si docela velký nákup, potřebuji doplnit energii, i jsem čekal, že tohle video bude takový energický a tak, ale jak jsem málo spal, já jsem prostě jak mrtvola, kruhy pod očima, vůbec nevím o světě, takže teďka se rychle najím, napiju a pak mám schůzku s daňovým poradcem, protože jsem si po 10 letech, co natáčím na YouTube, zapnul zpeněžení, mám živnost a tak, a není to tak jednoduchý, jak se zdá, všechny tyhle věci okolo toho mít peníze z YouTube, danit to a tak. Takže tady mám v Praze skvělý lidi na to, takže s nimi mám schůzku a uvidíme, jak to dopadne. Takže já už mám po schůzce, už jedu zpátky na byt a je to masakr, kolik věcí se ohledně toho musí zařizovat, ohledně toho zpeněžení na YouTube, daně a takovýhle věci, AdSense, takže myslím, že spoustu lidí to v Čechách ani nedělá, nevědějí, co mají dělat, a jsem rád, že jsem se do toho pustil. Já jsem na hodinku ještě usnul, mezi tím se mi tady nabily baterky do foťáku, do blesku, všechno, co bylo potřeba v podstatě. Mám připravený naformátovaný karty, takže teďka si zabalím správný objektivy, zabalím tenhle foťák, vemu si všechno příslušenství, co potřebuju,
a vyrážíme fotit maturitní ples. A jiní si sjížděli černé sjezdovky. Půlnoc a já mizím domů. Jsem úplně vyřízený, fakt jakože dneska už toho bylo dost, už se těším do postele, už se těším do sprchy a zítra to focení do toho časopisu, takže uvidíme. Na to focení mám přijet s omytejma vlasama, prej mi je tam udělají oni, takže já jdu dát ještě sprchu, umyju si právě vlasy. Snídám a ani na to nevidím. Já teďka mizím asi do bagetérie na Václavák, to bude nejrychlejší, a pak na Černák do auta, takže uvidíme, jak to s sebou dotáhnu všechno. A z těch vlasů mi prostě hrabe, mě to furt padá do očí. Už abych byl tam a udělali mi vlasy, protože udělám takhle a mám to zase v očích. Poslední cesta vejtahem, mám všechny věci a umírají mi záda. Takže já už jsem u auta, teďka mě čeká půlhodinový přejezd na to místo focení. Tam už jedu naštěstí autem. Jak jsem zvyklý jezdit dodávkou do Prahy, po Praze, vlastně všude jezdím dodávkou. Tady tím mým osobákem, tou Fabií, jezdím hrozně málo. A teďka, jak jezdím tady kolem Prahy, po Praze, tak je to něco úplně hustýho prostě. Člověk má takový pocit klidu na duši, že to není tak velký. A je to dobrý, takže já jedu, čeká mě ještě 20 minut jízdy. A krásně to utíká, fakt si to tou Fabií užívám po dlouhý době. Takže já už jsem v podstatě na místě, parkuju tady 2 minuty od toho, pak tam přejedu do areálu, protože já jezdím všude dřív, takže mám půl hodiny teďka čas. Asi tam půjdu poprvé v životě, mě někdo uvidí s culíkem, měl jsem ho jenom párkrát doma, takže jsem na to zvědavej a už se mega těším. Close mask. Open mask. To je boží. No a tady vidíte, jak probíhalo focení do česko-německého časopisu NN Magazine, kde jsem se nakonec objevil na titulní stránce i uvnitř časopisu. Pokud byste chtěli vyhrát mnou podepsaný časopis, tak právě teď o něj probíhá soutěž na mým Hero Hero. Zároveň příští měsíc tam bude probíhat soutěž o moje vlastní kolo, což je docela extrém, si myslím. Takže pokud byste mě chtěli podpořit, tak se tam přihlašte. Díky moc. To samotné focení bylo fakt boží, díky moc celému týmu a pokud vás takový video bavilo, tak zde zanechte like, napište nějaký komentář, no a vidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau!